už 25. v O2 aréně na Oktagonu 43. Lístky v sítích Ticketmaster a Ticketportál. Lehká váha přinese souboj dvou zajímavých talentů, Peter Gabel a Hafen Náfuka. Náfuka je německý bojovník z Mnichova, který se měl s Gabelem představit právě na turnaji v Mnichově. Bohužel se zranil a zápas musel být odložen. Nyní jej ale dostáváme vylepšený o to, že Gabal si mezitím odskočil do organizace Fabrik a dokázal porazit talentovaného cigánika. Pro Gabala to bude po dvou vítězných zápasech mimo Oktagon čtvrtý zápas naší organizaci a chtěl by si v něm srovnat skóre na 2-2. Jestli se mu to povede, bude záležet na jeho 100% výkonu. Teď se po roční odmlce vrací, aby naskočil na vítěznou vlnu a dostal svým předurčením z amatérské scény. Proti Gabalovi se postaví nové jméno. Hafen Náfuka rozjel svou kariéru teprve před půl rokem. Zvládl ale všechny tři své zápasy a tak do Oktagonu přichází jako zatím neporažený. Všechny tři své soupeře dokázal navíc ukončit. Jednoho dokonce ve veltrové váze. A tak nás může čekat velmi zajímavý grapplerský, anebo také, jak už to bývá, postojářský duel dvou velkých talentů, které musí za každou cenu v tomto duelu zvítězit. Bude Peter Gabal připravený na těžšího soupeře? To uvidíme. No, tohle je chlapík, který má velmi zajímavý příběh. Narodil se sice v Německu, ale je vlastně, má samozřejmě namibijské kořeny. Pak se vrátili do Namibie, nevyšlo to úplně dobře. A tak šli zpátky do Německa a skončili v uprchlickém táboře, takže místo toho, aby se vrátili na tu rodnou hrodu v Regensburgu, tak to měli hodně těžké. No a ve svých teprve 19 letech se úplní velký sen nastoupit za nějakou velkou organizaci do vyprodané arény. Obrovsky se na to těšil. Zajímavé je, že jeho trenéři moc nepodrželi, protože v 19 letech poslat mladého kluka jenom s manažerem. Přijeli až dneska ve 4 odpoledne. Trošku na parku to měla mimochodem Hanna Krauch, která ho vede. Po té jiu-jitsu stránce vidíte i tam, jakožto jeho hlavní trenérku na jiu-jitsu a wrestling. I to je zajímavé, takže kluk se nám zajímavostně jenom hemží. No, tak jsme na to zvyknutí u Kajka Brita. Ten má těž trenérku ženu a celkově jim to šlape. No, uvidíme. Náfuka to má zatím 3-0, všechno ukončil předčasovým limitom, dvakrát remake choke a jedenkrát KO. Je sami si nejsou překvapeným, je to Purple Belt v BJJ. Tak som veľmi zvedavý, ak sa to dostane na zem, ako to bude prebiehať, pretože Peter Gabal sa nám predvedol vždy ako dobrý, kvalitný zemiar aj wrestler. Tak sám som zvedavý, keď sa tento zápas bude odohrávať, nebudem radšej dávať žiadne predikcie, lebo potom to dopadne úplne opačne, ale uvidíme. No tak je to zápas, ve ktorém uvidíme Hafenyho v momente, kdy má za sebou taký přípravný kemp Lajoše Kleina, kde přijel, aby pomáhal se zemí. To a vlastně z jiu-jitsu, na to si všichni chválili, ale pak také všichni říkali, že postoj byl téměř nulový z jejich pohledu. No ale samozřejmě je to nulový z pohledu Lajoše Kleina, tak to je těžko jako říct, jestli tomu věřit. Otázka je, jak to bude s tou úrovní, která je potřeba na Petra Gabala. No a tu máme Petra Gabala, ktorý nastupuje do svojho štvrtého zápasu v Oktagone. A v svojom hneď prvom vystúpení porazil Muchu a potom prišli dve porážky s Pavlusom a Karetom. No ale do tohto zápasu nastupuje s dvomi výhrami v rade. Porazil Manninga a Cigánika na Fabriku. Takže je na víťaznej vlne, tu na to vidíme. Medailista zo svetového šampionátu amatérov a dnes ho čaká teda neporazený Nemec, ďalší mladík, tak
Čaká nás súboj také mladej krvi a ja osobne sa na tento zápas veľmi teším a zvedavý, či sa bude Gabal snažiť využiť ten tzv. Slabší postoj na fuku, ale každopádne bude musieť byť veľmi dobre pripravený na pokusy o takedowny a ak sa dostane na zem, tak samozrejme Andre na tieto všetky aspekty určite pripravoval. Ale jedno je gameplan, jedno je príprava a druhé samotný zápas, tak uvidíme, za akým reálnym plánom do tohto zápasu Peter Gabal prišiel a uvidíme, čo sa dnes v tomto druhom zápase odohrá. Nechali jsme Petera, aby si trošku spravil chuť a dokázal zvítězit ve velmi těžkém zápase v Košicích s Lloydem Manningem. Nakonec na něj našel cestu a Manning je považován za velký talent a myslím, že pro Gabala byl trošku překvapením, ale zvládnul to a dnes je čeká další těžký test. No, následně porazil ještě v těžkém zápase Cigánika. Bylo to, myslím, 2-1 na body, split decision. Takže má za sebou dva velmi těžké zápasy, kterých obstal nakonec, sa stal víťazom. No tu navidíme 4-2 versus 3-0 na tých sporty za 1-6. Favoritom nakoniec Peter Gabal. No a uvidíme, čo nám prinesie samotný zápas týchto dvoch mladých borcov. Ladies and gentlemen, our next contest is a lightweight bout. It is scheduled for 3 5-minute rounds, and the referee in charge of this bout is Gerd Richter. Let me introduce you both fighters, and we will start in the blue corner. He's 19 years old, 180 centimeter tall, weighing 70.2 kilo. Represent Fight Fusion, and the coaches in his corner are Jan Zander, Hanna Chrau, and Forman Saidi. He has a professional record of 3 fights, 3 wins, and all before the limit. Fighting out of Germany, the Namibian nightmare, Hafeni Nafuka. In the red corner, 24 years old, 180 centimeters tall, weighing 70.8 kilos. He represents Reinders MMA and Pražský Rohovník. Tolia Jim and the coaches in his corner are André Reinders, Tolia Hunanian, Matěj Kuzník. He has a professional record of 6 fights, 4 wins and 2 losses. Fighting out of Czech Republic, Petr Gabal! Gentlemen, you know the rules. Protect yourself at all times and listen to my commands. When I say stop, you stop. Fight hard, fight fair. Touch your gloves, please. Step back in your corner. Ready, ready, first round. Gabal začal kontrolným low kickom. Tý ránky okamžite Nafuka pokus o takedown. Ja ho Gabal odmietol, ale Nafuka ho natlačil na pletivo. Má tam ten single leg, uvidíme, či sa mu podarí dostať Gabala pod seba. Tak Nafuka je přesně v tuhle chvíli tam, kde by chtěl být. A otázka je, jestli to dostane na tu zem. A dostal. Ale Gabal tam vůbec samozřejmě není špatný. A zápasové zkušenosti jsou na jeho straně. Takže zatím tady máme hezký scramble. A Nafuka zůstává nalepený na Gabala. Dokonce teď už s dvěma háčky. Gabal to ale rychle řeší. Protočí se a zůstane na něm. Tak skvělá práce, Petra. No, tak zatiaľ na tú prvú minútku sme tu mali naozaj peknú akciu. Boli tu sweepy, otočky, teraz si tam Nafuka pomáhal tou rukou na tom pletive.
Ale nakoniec po tom svižnom úvode Gabal ostáva v hornej pozícii. Tam Haupgarde a tam sa snaží tejto pozície dostať. Ale tu neustálu akciu sú hore a nafúka Gabala zasa pod seba. To vypadalo jak z amerického wrestlingu, když si Gabal naskočil do toho, aby s ním náfuka třísknul o zem v tomhle takedownu. Gabal tam dal asi 3 lakty a na nejaký čtvrtý všetko začal reagovať. Zatiaľ sa snaží si chytiť stabilitu v tom side. Vidíme, či si musí vylepšiť tú pozíciu. Tak vidíme, že ten side už dokáže kontrolovat 19-letý německý bojovník. Si tam setupuje. No on je opravdu... Kimuru a má tam ten zámok zavretý, teraz sa dostal do nepríjemnej pozície, ale Gabal sa z toho dostal, nedokázal ho náfuka ešte zašlapnúť z tej pozície, aby tam dal na ňo ťažisko, ale opäť chytá chrbát. A veľmi rýchle zamkne balilok, tak tohle je pro Petra hodne těžký moment, takhle v úvodu v první polovině, nebo už teď v druhé polovině prvního kola. Náfuka sliboval, že si to užije před tou plnou arénou a zazáří, že předvede fantastické ukončení. Snaží sa tam prepasírovať tú ruku do rimek čovku. Gabal tam zatiaľ chádu svoju ruku, aby tam urobil nejaký priestor, ale náfuka sa tam pomaly dostáva do tej pozície. Ale Gabal opäť tú ruku vyťahol. A to zajímavá, úspešná obrana. Diváci skúší podpořiť Petra Gabala, ale v tom zamknutém body trianglu ešte s nohou vevnitř. To pro Petra bude možná pouze 90-vteřinové čekání na gong. Co myslíš? No, zatiaľ je náfuka v tej pozícii, kde on v podstate dominuje. Gabal si hlavne snaží kontrolovať tie jeho ruky, aby mu ten nenasadil ten rednejčov, ktorý sa snaží. Uvidíme, či sa bude snažiť náfuka prípadne pretočiť tú pozíciu a dostať sa hore. A už je... Už bol na chvíľu plnom aute, ale Gabal veľmi dobre zareagoval, ale náfuka okamžite na ňom. Presne vie, čo chce v tom zápase robiť a kde chce byť v hornej pozícii, chce kontrolovať tú pozíciu a opäť je v plnom aute, 50 sekúnd do konca. Tak nepříjemné údery, teď ještě dokázal náfuka propasírovat půl minutky před koncem toho prvního kola. A tohle bude kolo pro náfuku, s tím už Gabal bude jen velmi těžko něco dělat, znovu je tady ta Kimura. No, je tam tak pokus o tu Kimuru, ale zatím tam nebylo to ťažisko dobré urobené. Uvidím, že se mu podali vytáhnout tu ruku za ostěla, a ano, tak by mal mať... Náfuka vyhrá, to je, ale zatiaľ to Gabal dobre bráni. Tam máme 5 sekúnd dokonca, to už by malo ubrániť. Ale jde vidieť, že náfuka jí má najetou téměř z jakékoliv pozice. Pořádne tam lámal tu ruku do všech světových stran. Gabal to přežil, ale zjistil, že tenhle zápas z jeho strany bude muset být o tom nedostat se na zem. Presne tak, ako hovoríš, náfuka na tej zemi bol naozaj veľmi šikovný, bol variabilný, menil tie pozície a aj keď bol svipnutý, okamžite sa vedel dostať do hornej pozície, takže veľmi dobrá práca na tej zemi a myslím si, že karty sú rozdané jasné. Náfuka bude chcieť ísť na zem, bude chcieť kontrolovať tú hornú pozíciu a Gabalová úloha bude vydrať čo najviac postojí a skúsiť ohroziť náfuku tam. A pracuje mi hlavou, těch horních pozicích vždycky ho roztahuji hlavou. Jo, rozumíme, hlava do brady, vždycky, jo. A tak si ho se dobře valí pod tebe, to znamená, musíš tou hlavou ho natahovat, jo. Stojíme to, držíme to v postoji, na jezdák, útor, úder, jo, na jezdák, útor. Jdeme na to, André Renders to zakončil tím, udržíme to v postoji poté, co předal všechny rady, co by se mělo dít na zemi.
Tady je ten naskočený takedown. No, tak Gabal 5-3 na Fuka 1-1, to se mi snad zdá. Tak teď, jak říká Vacino, za barák na Gabala. Protože 5-3 to je obrovská nabídka, to zase nebyl takový výkon, že by Gabal neměl mít vůbec žádnou šanci, speciálně při změně grafiky, taktiky. A z toho pak i vyplývající grafiky před třetím kolem případným. No, ten kurz je šálený. Ale Gabal paradoxne hneď sa dostal na zem, ale do hornej pozície, čo je dôležité. Uvidíme, že či sa Nafukovi podarí tam urobiť nejaký sweep a zmeniť tú pozíciu, pretože tomu v tom prvom kole naozaj išlo. Gabal to tam kontroluje, snaží sa tam dávať aj nejaké údery, ale Nafuka sa veľmi ľahko postavil. V podstate bere si tam ten single leg, uvidíme, či sa mu podarí dotiahnuť. No. Vypadalo to, že tam Peter má připravenou pas na to, aby se přetočil, ale Nafuka je nepustil a ukazuje nám v 19 letech opravdu fantastický výkon na té zemi. No, myslím, že Nafuka, tak jako to urobil aj v tomto úvode prvého kola, on radšej ochotne išiel na zem aj do spodnej pozície. Verí si, že dokáže tú pozíciu svýpnúť, že sa dokáže dostať do hornej pozície. Zatiaľ tam má jeden háčik, snaží sa tam prepasírovať druhý, ale Gabal mu to tam ešte laktom nedovolil. Ale myslím si, že je otázka času, keď tam Nafuka tú nohu vopchá, už sa to aj stalo. Teraz vidíme, či sa vyskúša vyšponovať Gabala, ale ten sa pekne pretočil, Nafuka ho stále kontroluje. Diváci oceňují tuhletu podpolohu, kterou znají z jiného místa než z klece. Ano. Petr se tam dobře protočil, ale zatím je to z jeho strany vlastně obranný zápas. Což teď v polovině, přesné, začíná být problém samozřejmě. No, Nafuka tam pracuje velmi dobře, vyzerá, že tam má chytené škrtení a velmi hluboko chytené to škrtení. Tam si myslím, že to už dotiahlo a je to tam. Je to tam. Máme tady první pravděpodobně překvapení večera. Peter Gabal prohrává s Nafukou, který dostal svému jménu. I teď těmto gestům může být oprávněně na sebe pyšný a pro mnohé možná nafoukaný, protože tohle skutečně byl dominantní výkon. Ten zápas zvládl skvěle, išel podle jeho představ, naozaj na 19 rokov skvělá zem. Či už vyšel zo spodnej pozície alebo z vrchnej, výborně vedel reagovat. Nemůžeme povedať, že Gabal se tam nějak nečinně nebránilo, naozaj sa snažil tam uniknúť, mal tam pekné sweepy, čiže videli sme pekný rolling na tej zemi, ale Nafuka bol proste silnejší, myslím si, že aj fyzicky, technicky si to vedel pekne presadiť a už na konci som videl, že to škrtenie bolo naozaj hlboko chytené a nakoniec to dotiahol a pripisuje si v svojom štvrtom vystúpení štvrté víťazstvo a štvrté ukončenie predčasovým limitom a myslím si, že máme veľmi zaujímavého a chlapíka v tejto váhovej kategórii. No určite, v 19 letech jeden z nejmladších bojovníků všech dob, které jsme tady měli. Musím se podívat, kdy poprvé nastoupil Roman Paulus. Ula, vidíme, Nafuka išiel veľmi ochotne dole do tej dolnej pozície. Tu na pekne dvihol Gabala, zobral ho na zem. Tak, aby si to vedel ukontrolovať. Stále tam držal obe dve nohy. A tu na vidíme, to stále z tej hornej pozície pracoval. Pekne sa tam presúval a tu na už mal to skrtenie chytené naozaj čisto cez ten krk. To bolo otázkou času, kedy to utiahne a tu na vidíme, že to Gabal odklepal a Nafuka si pripisuje pri svojej premiére víťazstvo. Tu na vidíme všetky údery 19-8 synchronnosť na strane Gabala. Takedowny 1-2 v prospech Nafuku a zápas ukončený nakoniec na škrtenie.
Ladies and gentlemen, your referee has called stop the action in the second round after 2 minutes and 42 seconds. And we know that the winner by guillotine is coming from the blue corner. Hafeni, the Namibian nightmare, Nafuka. Okay, ich stehe hier mit dem Sieger, dem 19-jährigen Namibian Nightmare, Hafeni Nafuka. Du hast jetzt deine erste Performance bei Octagon gemacht und mit einer absoluten Glanzleistung hier aufgefahren. Wie fühlt sich das für dich an? Wie geht es dir? Kann ich? Okay. Hey, Geist ist krank. Ich fühle mich sehr, sehr gut. Vorbereitung. Wir haben uns sehr perfekt vorbereitet. Mit meinen Headcoaches, Jan Zander und Hanna auch. Einmal filmen, bitte. Ja, Mann, das sind die Leute, die mich hierher gebracht haben, die mich darauf vorbereitet haben, dass ich hier kämpfen darf. Und natürlich mein Manager Farman Saidi, dass er es mir alles ermöglicht hat. Bitte nochmal filmen. Das sind die drei Menschen, die mir das alles ermöglicht haben, hier zu kämpfen. Und ja, natürlich habe ich deine Glanzleistung hier gebracht. Ey, und Leute, danke nochmal, dass ihr alle gekommen seid, die Leute von Ringsburg. Und noch allgemein, schöne Grüße an Ringsburg, geht raus. Und natürlich an Liberes. I love you, Liberes. Make power, yeah. Power, power, power. Yeah, that's it. Yes, I love it. I was asking him, that was your first performance and you pulled out a really dominant fight. How are you feeling? And he said, first of all, he wants to thank his coaches and also his manager, because they were the people who made it possible that he was able to fight here tonight. And also he was extremely grateful for all the people, all the fans who were coming here to support the fighters. Doesn't matter if they're from Liberec, from the hometown here, or if they're coming from his hometown, from Regensburg. He's just happy and grateful. Das war eine Wahnsinnsleistung. Ich hoffe, wir sehen dich irgendwann wieder. Wann dürfen wir dich das nächste Mal im Cage sehen? Boah, ist mir scheißegal, wann. Ihr könnt mich morgen sehen. Ihr könnt mich später, das ist mir egal. Aber ich glaube, das nächste Event ist ja eh, was ist das nächste Event? Ich glaube, in Prag. 20.05. Da will ich dabei sein, safe, man. Liegt mein Gegner auf den Tisch, ich bin dabei. Let's go. So I was curious about when we're gonna see the next performance of this young, hungry lion. And he said, it doesn't matter if it's tomorrow, it doesn't matter if it's the May 20th in Prague. He's gonna stay ready and he's gonna stay in training. So we look forward to see you again. Ladies and gentlemen, Hafeni Nafuka! Dostáváme se ke shrnutí rozhovoru. Hafeni se cítí po zápase skvěle. Říká, že prošel dobrou přípravou a poděkoval především svým koučům. Viděli jsme je na kameře, to jsou ti tři lidé, kteří mu umožnili, že tady vůbec mohl dnes zápasit. A to je také důvod, proč předvedl tak skvělý výkon. A v neposlední řadě děkoval všem fanouškům z Regensburgu a také poděkoval Liberci a zdraví všechny do Liberce. A kdy ho zase uvidíme, je mu to jedno, klidně na příštím eventu hned v Praze 25. říká, dejte mi soupeře, je mi jedno, koho mi dáte, ale chci tam být.